Nicolas. Jo, nebo Nicolas francouzský. Nicolas. Oui. To už zní skoro rusky. No tak pozor, Niko, Niko. Ano, Niko, Niko, ano. Niko. A on teda se začal dvořit mě. Z toho prkna? Na souši. Na souši. Na souši. Jste začal... ležela, slunila jste se. No. A on se začal... Já už to vydávat. Po vás přebírám, jako. No. To na konci všichni budou dělat. No, a teďka, a teďka on přišel a řekl... No a začal se mi tak jako dvořit. Mademoiselle. Oui, et voilà, oui. Baba. A já... A já, mně se jako líbí. Jste mu řekla? Ne, mně se líbí, když je jako muž takhle jako odvážný a dvoří se ženě. Ano. To se mi jako líbí. Viděl Češku? Tak to asi netušil, nebo myslíte, že to poznal? Ne, to, tak to poznal, viděl Češku. Viděl. A teď... Ne, ne, nebejte mě, nebejte mě. Ale tyhle milostný příběhy, kdy to tady slyšíme, no, no. Tak povídejte. A já jsem si jako by říkala, jsem se tak na něj podívala, jak on se tak hezky dvořil a já jsem si říkala, tak chlapče, tak ty nemáš šanci. V duchu jste si říkala. No, tak ono i nahlas, on mi nerozuměl vůbec, takže... jsem si říká, bez šance, jako zero, tak tohle opravdu se nestane nikdy. Ano. No a tak nějak jsme se začali tak jako povídat, což bylo zajímavé, protože já jsem si musela vzpomínat na tu španělštinu, takže jsme... S Francouzem jste začala španělštinu? No, protože já jsem zkusila anglicky, teď to bylo takový zajímavý, takže jsme normálně měli první rande s Google Translatorem. Cože? No, to je taková jako aplikace na telefonu, kde prostě to řeknete svým jazykem a ono to jako přepíše do toho a takhle to ukážete tomu druhému. Takhle. No, tomu takhle se říká se... moderní prostě vztah, jo. V životě jsem nic takového neslyšel. Rande... Já myslím, že většina lidí tohle neměla. No. Jako... A co jste řekla do toho, jako tohle Francouze mi pošlete nebo něco? Co se do toho říká? Ne, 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 protože on mi pořád... Co jsi to řekla? Google Translator. Google Translator. No, no, no. Ono totiž, jakoby, jak já jsem si ještě pořádně nespomínala tu španělštinu, kterou jsem studovala na Gimplu, tak jsem byla taková ztracená, tak jsem ty věci takhle jako třeba říkala, jako jsem vyprávěla třeba něco o svém dětství, tak jsem to tam takhle jako bla, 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 takhle jsem mu to pustila a ono to dělalo gžu, bla, bžu, gžu, bza, bzu, to řeklo jako ve francouzštině a on a vzal si svůj telefon a řekl bzu, gžu, gžu, bza, bzu, bza, bzu a pustil to mě a já, o, no tak to je zajímavé, takže...